Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jinonice. Jinonice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Radlická. Radlická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Smíchovské nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Anděl. Anděl. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Národní třída. Národní třída. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Florence. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Můstek, přestup na linku A. Můstek, přestupní stanice. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Florence. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Náměstí Republiky. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Florence. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Florence, přestup na linku C. Florence, přestupní stanice.
Konečná stanice, prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.